tam trenéra výhra v celkovém turnaji tady Eon Junior Cupu, tak asi musí je vyspokojený hodně s výkama. Samozřejmě jsem velice spokojený s výkonem, který kluci předvedli, a ta výhra je odměnou za to, co celý den předváděli. Mm-hmm. Vy jste právě zmíním to, že vy jste říkal, že jste čekal i to, že máš tým převálcuje zbrojovku, která tady asi jinak nemá konkurenci. Že převálcuje to 16-5, to jsem teda nečekal, ale věřil jsem klukům, že s nimi můžou hrát vyrovnaný zápas a že můžou vyhrát na zbrojovku. To jsou fotbalově na tom stejně kvalitně jako zbrojovka. Čím to je? Jakoby sešel se takhle silný ročník u vás? Nebo? Ne, Sparta Brno tady v Brně dlouhodobě má výbornou práci s mládeží. Od nějakého ročníku 89 se tady hrají vysoké mládežnické soutěže a jsme vlastně i dodavatel zbrojovky potom do vyšších kategorií i dalších ligových týmů, odsud se hodně kluků potom posouvá do ligových dorostů a víc. Ještě se zeptám, byl to dneska spíš jakoby týmový vítězství, anebo byste někoho vyzdvihnul třeba nějakou individualitu? My hrajeme vždycky týmově, ale je pravda, že máme kluky, kteří ten kolektiv táhnou a kteří ty rozhodující fáze berou na sebe, ale nechtěl bych věnovat jednoho nebo dva, protože jich máme mnohem víc.